Využijeme opěrku, otočíme se na jednu stranu a podívej se za sebe. Tak, chvilku tam vydrž, dýchej. Nepřežeňte to se silou, aby se nedostavila křeč mezi žeberních svalů. Dobrý, vrátit zpátky na druhou stranu. Samozřejmě v té páteři a v žebrech může křupnout, ale nejděte tam primárně zatím si tam křupnout. Vrátíme, trošku se odsuneme dozadu, rozkročit nohy a teď protažení na celou páteř, svaly podél páteře, hlavně bederní, předklon, rukama až na zem, schovat si hlavu, chvilku tam zůstaň, a nebo se můžete chytnout za židli, si tam budete mít za co. Jo, super. Tak, vrátíme zpátky, opatrně na hlavu, trošku narovnat. A teď nohu přes nohu, kotník na stehno, perfektní, a s rovnými zády pomaličku předklánět dopředu. Tak, může to protáhnout buď na spodní části zad, nebo v oblasti hýždí nebo kyčle. Jenom pozor, prosím vás, když máte endoprotézu kyčle, nepřehánějte to, tento pohyb je tam kontraindikovaný. A vyměnit. A na druhou stranu. Protáhne. Trošku, vydrž. Jo, prostě ty hýžďové svaly máte zkrácený, když celý den sedíte, tady si takhle protáhnete. Bezvadný, vrátíme.